Tak samozřejmě s tím závěrem té sezony jsem byl docela spokojený, protože jsem byl hlavně rád, že jsem začal hrávat a tu šanci jsem dostal a cítil jsem tu důvěru, ale vlastně v té přípravě nebo celkově tak chtěl jsem navázat na ten konec té sezony teďka, no, takže bohužel mě tam potkalo menší zranění teďka, že jsem nebyl hned od toho startu, ale doufám, že už to bude všechno jenom dobrý. Tak úplně bych to tak neřekl, já si myslím, že všichni táhneme za jeden provaz a ono je ve finále jedno, kdo ty góly dá, jako, ale samozřejmě jsem rád, že mi to tam padalo, protože si myslím, že těch šancí bylo docela dost na poměr těch minut, co jsem měl i vlastně v tom závěru té sezony, co jsem vlastně hrával v té minulé, takže těch šancí bylo dost a já jsem rád, že jsem to konečně protrhl a doufám, že to tam bude padat i v té lize. Tak já si myslím, že ten Olympiakos byl asi takový, to byl nejlepší soupeř, si myslím, kdy vlastně na tom hlavně fotbalově byli velmi dobře a to byl takový asi si myslím nejtěžší zápas pro nás, pro všechny a toho zápasu si nejvíc vážím, jakoby, nebo respektive ten mi asi nejvíc dál jako z celé té přípravy. Tak ono se to těžko takhle hodnotí, no, ale my jsme hlavně nevěděli, že, nebo před zápasem jsme nevěděli, jaký Salzburg nastoupí a nakonec to měli asi nějak promíchaný, nicméně měli tam mladý kluky a i tak byli jako hodně, hodně šikovní, musím říct, takže jde vidět, že tam s tou mládeží pracují jako velmi dobře a hlavně mají obrovský to zázemí a všechno, no a jiné podmínky, takže já si myslím, že se to jako těžko hodnotí takhle jako nebo srovnává. Ne, to vůbec ne, jako ten, já jsem ve finále netrénoval jenom týden, teďka už jsem zase od středy trénoval, takže takhle jsme to plánovali vlastně, nebo i jsme to řešili s Mírou, s Mikšičkem, s Kondičákem, že vlastně, když to bude teďka ten týden, co dostanu ten klid, tak to ještě až tak nevadí, protože člověk to manko právě, nebo tu kondici jako tak nestratí úplně, takže jsme rádi, že to tak vyšlo, že vlastně stačil ten týden a že se to zacelilo a vlastně, že ten postup byl správný a teďka už by to snad všechno mělo být v pořádku. Jo, a určitě, tak tam jsem vlastně byl poprvé jako na Baníku, takže byl jsem natěšený moc, nevěděl jsem hlavně do poslední chvíle, jestli hraje brácha nebo nehraje, takže to my si nic neřekneme takhle před zápasem nikdy, takže to jsem nevěděl, nicméně škoda, že to ještě nevyšlo tak, jak vlastně tady u nás, že jsme s bráchou hráli proti sobě, nicméně i tak strávil jsem tam 7 let v tom Baníku, takže pro mě to je vždycky speciální zápas, když hrajeme s tím Baníkem. Tak vlastně úplně z toho počátku, tak já jsem se otáčel a viděl jsem, že Havla si přebírá balon a vlastně vždycky to mám tak s Havlasem, že vlastně od něj můžu očekávat i tohle, že mi to tam vždycky dá, že mě vždycky hledá, takže já jsem se tam hnedka rozběhl do toho vlastně volného prostoru a teďka já jsem si to vlastně pustil a věděl jsem, nebo jako dostal jsem se vlastně před toho Bitryho, ale musím říct, že jsem to chtěl ustát, ale bohužel prostě já jsem tam cítil, jako, že mě chytl taky nějak pod krk trošku a dal tam nějak tu ruku nebo ten loket, takže tam to spíš bylo trošku i u osmule, protože fakt jsem to chtěl ustát, ale nešlo to, no. No a to já jsem si hnedka říkal potom, že jestli vlastně ta červená nepomohla spíš jim než nám, jako, ale, nebo mě takhle, ale já nevím, no, na druhou stranu já si myslím, že jsme mohli tam víc dávat ty centry ze strany toho, protože jsme si tam pak ke konci nějaký ten tlak nebo územní tu převahu jako vytvořili, ale myslím si, že jsme tam měli víc dávat ty centry ze stran, ale to už jako bylo 10 nebo já nevím kolik bylo minut, pár minut dokonce, jako, takže mě spíš mrzí, že jako to nešlo ustat a nemohl jsem zakončovat, no, protože jako samozřejmě já jsem šel na plac s tím, že chci rozhodnout, takže měl jsem bráchovi co vracet, takže o to víc mě to mrzí. No. Tak my jsme vlastně věděli, že Baník má spoustu nových hráčů a mají tam hodně výborných individualit, ale na druhou stranu o to víc jsme věděli, že vlastně nejsou třeba tak sehraní jako a nejsou tak dlouho spolu, takže já si myslím, že se to jenom potvrdilo v těch prvních 20 minutách, že vlastně tam jsme měli spoustu šancí a ve finále se hrálo na jednu bránu, když to takhle řeknu, takže tam je škoda, že jsme z toho něco nevytěžili, no, ale musíme si zase říct, že i Baník tam měl nějaké šance potom
a mohlo to vypadat tak jinak, kdyby třeba oni dali, bylo by to asi krutý, kdyby dali nějakého gola po té naší 20-30 minutovce, ale myslím si, že asi k tomu vítězství z toho celkového zápasu má takový dojem, že jsme měli trošku blíž. No. Tak Sigma vlastně teďka taky vyhrála, že jo? Takže myslím si, že naladění budou dobře, jako ale my prostě pro nás není se mění. Máme teďka, myslím si, že po dvou kolech to není tak špatný, že máme 4 body a ten cíl ve finále se pro nás nemění a my chceme doma uspět, jako každý zápas, jdeme zápas od zápasu, takže určitě doma kor před našima fanouškama budeme chtít uspět a zvládnout to za 3 body. Jo, já jsem naše fanoušky samozřejmě slyšel hnedka od začátku, už co jsme vyšli vlastně na rozcvičku, takže za to jim chci hrozně moc poděkovat, že takhle jezdí i na venkovní zápasy a je to samozřejmě pro nás super a na tom hřišti samozřejmě to vnímáme a cítíme, že jsou s námi.